Další řada dotazů, která míří k naší logistice, je, jak se dozvíte, kdy vaše květiny budou doručeny. Jak jsme ji řekli, rozvážíme celou Českou republiku i do posledního městečka a vesničky v pracovní dny. Objednávek vozíme několik stovek denně. Abychom byli schopni to naplánovat, abychom věděli, v kolik říč dorazí tam, kam vy jste ho poslali, tak na to máme software. Velice složitý, sofistikovaný software, který každý večer stáhne všechny objednávky na následující den a rozdělí je na jednotlivá depa. Startujeme z Plzně, z Prahy, z Jihlavy, z Brna. Rozdělí je na jednotlivá depa a rozdělí je konkrétním řidičům. A každý řidič má sestavenou trasu, kudy jede. Software počítá s uzavírkama, s průměrnou rychlostí, s časem vykládky, je to složitější. A naplánuje itinerář cesty. A vy večer po naplánování dostáváte SMS-kou zprávu, v kolik se vaše zakázka zítra bude doručovat. Ve zprávě je číslo vozu, takže vy sledujete na našich stránkách, vpravo vidíte GPS mapu, tam sledujete, kde je vaše zakázka, kde zrovna teď se nachází váš kurýr. Máte číslo na toho kurýra, abyste se s ním mohli domluvit a máte tam čas. A čas v SMS-ce, který dostáváte, tak je v rozmezí 1,5 hodiny. To znamená, když my vám naplánujeme doručení v 9 hodin, vy dostanete SMS-ku, že vaše květiny budou doručeny mezi 8:30 a 10:00 hodinou. Bohužel stav infrastruktury v České republice je prostě tragický, zejména D1, přejezdy, uzavírky, takže necháváme si tam 1,5 hodiny rezervu na to, kdy náš kurýr doručuje květinu, ale vám garantujeme, že v tomhle intervalu vždy květinu doručíme, na to se můžete spolehnout. Pokud ne, a může se stát, kurýr bude mít nehodu, kurýr píchne, zůstane někde v zácpě, je tady naše zákaznická linka a tam má kurýr pod kontrolou. To znamená, kurýr, když je na rozvozu, tak celý den nad ním bdí dispečer logistiky a bdí nad ním zákaznická linka a samozřejmě prostřednictvím softwaru. To znamená, kurýr ve chvíli, kdy předává květinu, skenuje QR kód, tím se vyřeší EET a další věci a mimo jiné vy dostanete SMS-ku, že byla zakázka doručena. Pokud kurýr se nachází jinde a nestihnul by čas doručení, okamžitě vás kontaktuje naše zákaznická linka, domlouvá náhradní variantu doručení, případně jinou adresu, pokud obdarovaný se nachází někde jinde. Pokud to nezvládneme, tak vám prostě vracíme peníze. To je náš biznis. My jsme vám slíbili to doručit a my vám to musíme doručit. To znamená, pak dostáváte třeba voucher nebo vám vracíme celou částku, protože to je naše odpovědnost. To znamená, dostanete SMS-ku s intervalem 1,5 hodiny a vždy se do toho vejdeme. Když ne, řešíme to naši odpovědnost.